My jsme se teda rozhodli, že teď, jak je drahá nafta a benzín, tak jsme vyměnili auto, už nejezdíme A8. My teda jezdíme teď v záru, si vali, máme řidiče Davuda a my jsme si koupili Citygo. Jak se to jmenuje? Volkswagen Up anebo Škoda Citygo? Jo. Normálně se tady vejdeme, jsme úplně v pohodě. A já si tady dělám práci ze záru z auta a Ivan nás naviguje, no, kam máme jet. Takže my jsme přijeli na auto. Takhle jezdíme teďko. Jsme tři chlapy, velký chlapy. Ale my jezdíme za 2 litry s tím, nebo za 3. Davut říká, že to vůbec nežere. Nebudeme jezdit A8, máme nový auto prostě do firmy, no. Takže jestli s námi půjdete do Německa, máme volně ještě jedno místo. Jezdíme teďkon Volkswagen Up, anebo Škoda Citygo, je to stejný. Ale nemáme klimu, tak doufám, že do léta sníží ceny pohonných hmot, jinak by se nemohli jezdit v létě, no. Takže vás vítám, je ráno pátek a byli jsme vlastně, předevčírem jsme byli v Norimberku. Pamatujete si, byli jsme tady pro ty insignie, nepůstřelný auto tady měli a měli tady to hezký SLK, SLC, kluci, že jo? SLC. Já vy zase tváříte po ránu, tyhle. Hele, no už jsme tam znova. Máme dalšího zákazníka z insignie, takže se tady musíme zastavit, pak jdeme na Stuttgart dál, no. A on vlastně tenhle prodejce má strašně moc insignie. A tady ta insignie po roce 2017, insignie Bčko, je opravdu jako docela populární auto. Ivan, jak se s tím vůbec jelo domů, s tou insignie? Super. Ivan říkal, že kdyby zavřel oči, tak nepozná velký rozdíl mezi Bavorákem a insignie. Teď vás teda naštu s tím, jo, ale chtěl říct, že nepoznal by velký rozdíl mezi kvalitním autem a Oplem. Jako kvalitní řízení prostě a reakce na plyn prostě a na těhle tě věci prostě. Jako dohání to 100% Bavorák, ale vyrovná se to úplně Volkswagen. Úplně Volkswagen prostě. A rozumíte dobře? Ne, mluvíš potichu trošku, to nevadí. Že prostě se to vyrovná spíš Volkswagen, říká Ivan. A vlastně pamatujete, jak jsem měl já domů 2-litrovým turbobenzínem insignii a to jsem měl tu Ačkovou, ale byl takový nějaký poslední jako facelift vodní. Jo. A taky jsem z toho byl nadšený, jak to jelo. Opel v insignii paradoxně nejede špatně. Nevím. A je to hlavně překvapilo mě, že to auto je hodně tichý. Tichý. Hodně tichý. Hodně. Ze začátku mě se zdalo, že to hlučné, ale když na dálnici prostě je to tiší. Vidíte, tak se tam pojďme po dalších insignii, má je tady víc. No. Ten bude koukat, nás dlouho neviděl, tady ten prodejce. My jsme zase tady, ty vole. Ale jinam už nejezdíme, jestli chcete auto jenom vodně, já dál už nejedem. Ty vole, ty tu, ty, to byla bouračka, ty viděl jsi to. Kluci, nezapomeňte, jsme v Německu, musíte si vzít paruku do toho kanclu. Ivane. Jak že minule zapomeneš? Já si vychčil tady. Paruku! Musíš si vzít paruku, ty mám tady ještě jednu roušku. Komu kradu poslední roušku? Ale co tady chci ukázat, jo? Pojďme. Chci vám ukázat jednu věc, jo? Minule, jak jsem tady prodížil to SLC, tak tam byl ten podpis na tom předním okně. Daimler tam bylo napsáno. Tak si jdeme porovnat, jestli je to stejný podpis, ale... Takhle má vlastně podpis. Moderní Mercedesy na předním okně. Ale tady je to Daimler. Jde si porovnat ten podpis, počkej, já jsem si chodit na telefon. Tady to nemá, to už taky není originál, no. To je nějaký Pilkington napsáno, ale koukejte ten podpis a jdem si to ověřit. Jestli ten starý dědeček, co jim to podepisuje, jestli nezměnil podpis za tu dobu. Pojďte tady opatrně, hele. Kde je to moje SLCčko? Ne, bílá není, kluci, je modrá a černá, co si pojď na přesný ty ceny a tak, co to je. Tady ten Abarthík, taky se minule dělili, že ten Abarthík si ho tady nevšiml, ale já jsem nějak ještě na něj neměl čas, ale a to je ten podpis. Je stejný nebo ne? Je takový podobný, tam jenom na šikmo, takže to je přesně ono. Produkt od Mercedes-Benz. Dobrý den, znáte naše videa, ne? Se smějete. Neznáte naše videa náhodou? Se tak smějete, to je zajímavý. Mám taky hezký den, my kamkoliv přijdem, tak se všichni smějou na nás v Německu. Ale si jednu věc, že nás vždycky poznají tady. Jo? No minule přece taky ne. Kámo, a vy máte Ramadan oba dva, paní taky muslimka, jak má šátek, ne? Ramadan je přestaňte, no. Ale kupujete něco? Na co jste přijeli? My jsme se na ty insignie chtěli podívat.
Vy jste mi volal teďkon? To jsem já. Vy jste mi překvapil, že jste přijel, jo? Já jsem vás překvapil. Já jsem vám neříkal, že jsem sem jel. Ale já jsem říkal, že jsem jel. Fakt, vy jste přijel kvůli těm dvou missing nám. Jste přijel sem teďkon. Já se chtěl podívat, to. Tak jo, a odkud jste přijeli, odkud? Z Jižní Moravy. Takže jste v noci vyjeli sem na auto a teď jste mi překvapili před půl hodinou, že jste mi to řekli. To nevadí, mi to úplně jedno, tak o to líp jako. To je blázinec, hele, klíče mám. Hele, klíče mám vodní a to je úplně nová. Problém je ten, že on od té leasingovky k tomu ještě nemá cenu. On tam má jako v ceníku 50 000 euro a on říká, to si nevšimejte, já prostě čekám na cenu, takže my to můžeme zkontrolovat, zamluvit, ale nevíme cenu vůbec, co ono, protože on nerozhoduje o cenách těch aut, jemu to chodí z té leasingovky, který on to prodává víceméně. Takže pojďte se na ní podívat. Hele, má i panoramatickou střechu, koukám, co? Ty cvakání, ne? Podívej, chcípni to a nastart to ještě jednou. Možná dlouho stojí to auto, ale stejně, to už by mělo být pryč na zub. Chytil, jak kdyby málo mazal ten motor, vej. Teď tam není ten zvuk už. To bylo, jak to bylo stále. Tam byl jako hydroštel nebo něco. Už to zmizelo. Ale tam je problém, že to auto může stát klidně 2-3 měsíce tady. Teď jde dobře ten motor. Nešel dobře. A to auto není zabržděný, tyvo. Má odvětrávaný sedačky, nebo ne? Ne, jenom vyřejvaný. Že jsou dírkovaný, víš? Líbí se mi ta pronomecká střecha, ty opli často nemají. Ty, my jsme tady na tom bazaru už jak doma, tyvo. Takže Ivan tam už našel kopii techničáku, je to 2.19. 125 kg, takže je to 2 litr. A jeden majitel, to je zase firma, je to, no. Ale dobrý, teď je dobře to auto, no. Stalo by asi za projížku, no. Jo, jde pro klíče. To je ona? Ta bílá? Tyva, to bylo zajímavé s tím věc. Kluci, co tady, tyva, neprojedu, hele. Pro koho to dělají tady ty průchody, tyvo? Kluci, ale co ten Mustang? Kašlem na Insigny, jestli máte svou peníze, tak budete Mustangem domů. Zapomeňte na Insigny, pojďte se pojít na tohle. Teď se objeví tak takový skvosty u něj. Ty, ten bude drahej, tyvo. Ivane, pamatuješ, že jako prodával? Ale nevím, jestli to bude osmiválec, má nějak zvedlej předek, jako kdyby byl lehkej. Ten je ale libovej, ta barva je neuvěřitelná. Tyjo, ten je hezký, ten bude drahej, ten je hezký. Dobře, že je restaurovaný. Ten je ale hezký, tyjo. Jak se to líbí tyhle auta prostě. Jinak, hele, já jsem hrozně překvapený z těch zákazníků, že jsem přijel, já jsem jako úplně nepochopil včera. Jsme se nějak furt jako trošku nerozuměli. A najednou jsem přijel, oni stojí tady. Tak vidíte ještě, že jsem jí nedal nakonec tu prohlídku dnešního dne. Včem by dal, jdeme na ten Stuttgart. A už jsem myslel ty informace. Je to 1.6. A on říká, že 1.6 je taky bez problémů i motor. Ale já mám pocit, že jsem vez jednou 1.6 taky oplal. Lidi se s tím měli nějaký starosti. Ale ono s čím nemáte dneska. Hele, kluci, je to 1.6. Stojí, já se z toho vyfotil, 14 130 něco. Počkej. A je to 1.6 motor, 2.17, to je rok. A říkal, hele, ta 1.6 prodáváme, je dobře, není s tím problém. 2 litr má rozvodňák, musíš dělat, tady je rozvodový řetízek. Ale já mám pocit, že jsem vez jednu Astru, 1.6 taky naftu. A že to je vlastně motor, myslím, že to byl motor Opla. Ale byly tam nějaké starosti, ale něco se tam vyměnilo. Myslím, že ty rozvody zrovna odcházely. Ale komu neodcházejí dneska, no. Takže to bych se asi úplně nebál prostě, no. Ale jezdí jinak dobře. Hele, a ten Mustang je šéfa. On říká, hele, nevíme, přijde si to šéf, no. Šéf je prý blázen, mi říkal. Já říkám na prodej, a on říká, já nevím. Já říkám, je to šestiválec, osmiválec. A on říká, já taky nevím. Vždycky dlouho neběží ty motory. A ten nastane dobře, ten motor. Hele, ty 1.6 takhle kolísa, je to normální, jo. Nedivme se tomu prostě, jo. Tím, jak je to malý obsah, malý výkon, tak prostě věci jako klima,
slabší baterka někdy zahejbe i, že může jít jako malinko nepravidelně. Jo. Ale jak je teplý, tak se srovná. Jo. Ale když ji pojedete, v uvozovkách zapnete klimu, můžete to v tom trošku jako poznat, jo? Prostě to tak je s těma motorama. Ale je to v pořádku, funguje to takhle prostě, jo? Cože? Jde dobře ten motor, jde dobře, no. A vybil se z důvodu jakého? Cože? Že byl vybitý z důvodu jakého? Už to dlouho stojí. Že přijdou, odevřou, zavřou, jdu se podívat do auta, je tam serviska, není. Vždycky stojí nějaký měsíc, že jste vyřešili papíry a tak tomu, no. Takže jdu tedy na projížku s lidma. Ivane, to je hezký ten motor. Ten motor je fakt hezky. Chceš jel za? My už teď máme naštudovaný ty Opely, to je jeden za druhým tady prostě. No. Protože ona je Ukrajinka a on je Čech a normálně ženský nenosí šátky, protože jsem se s ní dělal standu, že je muslimka, rozumíš mi? Ale prostě tím, že je jakoby pravoslavná, tak to takhle nosí na tom. A on se prostě je ten chlap, viděl za? Prostě směje víc jak já, ty vole, já jsem moc nesmíval on, jo? Ale co? Rusky on, já jsem slyšel, no. Líp než ona. A on něco říkal, že žili na Ukrajině, no, něco takového. No asi jo, no. On se furt směje ten chlap. Chápeš, že mi překvapil, že jsem přijel. Počkej, chápeš to? Já myslím, že to. Hele, a teďkon, já jsem si to prostě má nějaký zákazníci, tady, že nás jenom poznali. A teď on vylít ven Steven a on říká, hele, šéf taky říkal, že tě zná, že jeho syn sleduje tvoje videa tady v Německu. Naše. Jo. Já nevím, že to je těžký uvěřitelný, já říkal, znáte. Kam jdeš? Ale to budou barevně ty boty, k tomu Mustangu tam byly taky ty barevný ty. Tady pojď se riskovat. Ty ten je hezký ten Mustang, ty vám chci. A ta se budeme divit ceny, to nebude za 4, to bude za hodně, ty uvidíš. Hele, přijdu do práce, hele, Tesla, Porsche. Co? Tesla, Porsche. Lakírníci jsou, aha. Pojď tam na vchod, oni tam přijedou na vchod. Jo? No. Tak jdem. Ale musí, já jsem, počkej, on mi psal ráno v 7, že vyjeli, ale já nevěděl ani kam, já to nečet, protože já mám zase od rána 20-30 zpráv neodevřených, tyvo. A říkal jsem na to, vůbec neměl náladu to číst zase. Já jsem v Německu, jak já jsem na to domě soustředit prostě, no. Já vždycky přečtu, pak na to ani nereaguju, protože ani nevím, kdo mi volal, psal nic, tyvo. Ten motor šel dobře, ale. Šel super, no. A tenhle je taky dobrý, to jenom dlouho stálo, to je prostě úplně suchý, to z toho všechno steče, tyvo. Tohle bude, to je 19. Bude drahý, ještě je to v kůži. A on říkal ten Steven, on říkal, hele, já vám nemůžu ani dělat s cenama moc. Já prostě dostanu cenu, tak to přijde, já to nerozhoduju o těch cenách. Já to prostě prodávám. A on říká, až to nevemete, mě to taky nevadí prostě. Napojte nám to, prosím. Na diagnostiku, jo? Jo, já bych se ještě podělat. Jo? Tak jo. Se dívejte, co teda teď dál my potřebujeme už vědět. Máme teda diagnostiku píchnout, líbí se vám to auto? To auto, řekněme, že se nám líbí. No. Zajímalo by nás diagnostika a no. Tak zkuš ještě prodej, nebo jsem popojit autem, Ivane, ať to nemokne. Uděláme diagnostiku. Takže už jsem se s nima tady domluvil, oni si možná chtějí dělat dovoz sami, oni ještě sami nevědějí, protože když je to na firmu, tak tady musí mít tomu převozní značky, ty stojí 250 euro, takový ty červený vývozní, plus ještě někdy teda chodí silniční dan na ty firmy, protože na firmu je to trošku jinak, když to berete na privát. Ale vy, když berete auto s odpisem DPH, tady ho dají rovnou bez daně, nemají podmínky, kauci nechtějí, což je dost výjimečný, to se mi líbí tady u těch prodejců, ale musí to být vám odvést odtahovka, což my vozíme s takovým tím CMR listem a přepravním, anebo musíte mít červený exportní značky tady z úřadu, musíte se na něj objednat, musíte mít termín, jít na něj a musíte na tu firmu udělat červený značky, jo? Takže oni se možná budou ještě sami, takže jim posíláme fakturu za prohlídku a což je teďkon ve výši 8000 Kč, nevím kolik bude dál nebo jak, ale v této ceně oni prostě dostanou prohlídku, zaplatěj a už si řeší auto sami. Za nás auto je dobrý, je lakovaně dvou místech, my jsme to byli takový rozhozený, ale já jsem říkal, že prostě jestli chtějí, tak koupí nový auto. Že prostě nemůžou k tomu takhle přistupovat prostě, no. Že prostě, když někomu pak vadí opravdu jenom lakované dveře, oni chtěli do toho prodejce fotky přesně, jak to bylo odřený a takové věci. Ale tam to moc lakovaný prostě nebylo, tam byla výška 250, jenom přelakovaný. Takže ale my jsme v pohodě a jdeme dál, už jsme nabrali zpoždění, tak uvidíme, co stačíme, no. Asi se všichni divíte tomu, proč jsme tady zamazali obličej těm, co kupovali auto. Zamazali jsme proto, že se vlastně ani nestali našima zákazníkama. Přestože auto koupili, nikdo už nedošlo zaplacení našich služeb. To tak prostě někdy bývá. Ale můžu vám říct, že už jsme to nějak tušili od začátku. Už víc věcí a indicí tomu napovídalo. A vlastně to pak nám říkali, že když to auto přišli vyzvednout, tak mělo rozbitý turbo, že se tam museli vrátit.
tak jim vyměnili hadici od sání a pak už to turbo bylo zase dobrý, říkali. A prodejce Steve si je pamatuje taky. Říkal, že jim trvalo 4 hodiny, než to auto dokázali odvést z bazaru po obdržení převozních značek. Takže prostě takhle to někdy je, nikdy to není růžový, takže se pojďte dívat dál, co se ještě všechno našem videu stalo. Tak Vůte, můžeš mi říct, co jsi ještě říkal? Co ti mám podat? Kapesník, jasně je dobrý, ale co jsi chtěl to druhý? Sluneční brýle. Sluneční brýle? Co nechápeš na to, že mi bolí oči? Počkej. Sluneční brýle, si to dá, protože to je strašně. Kámo, ty si pravý lyžař. Já taky někdy lyžu ve slunečních brýlích, ale většinou nic nevidím potom, když lyžu. Není jenom proti slunci, ale jak je tady, mě prostě bolí oči. Jo, já to vidím, tak jdeme na to. Děkuju. Ivan usnul. Ty ho pojď odjeli tam. Jdeme na jídlo, já mám hlad. Už jsi tady zastavil. Asia City. A jinak koukám, venku už jsou ceny. Za diesel 2 euro, to už se mi začíná líbit víc. To už je 50 Kč u nás. To znamená, že u nás je teď drahej. Hele. 2 euro už mají tady. To dotankujeme tady. Myslím, že mají tady bufík. Mám latek blázen, jsem nějaký unavený. Tyho. Přesně mám rád tyhle bufety. Jo, ten pár, dobře, klasický bufet čínský. Hele, ty mají polívku, Ivane, nějaké saláty. Hele, kámo, to není čínský dort, tyve, to dělala moje máma, když jsem byl malý, tyvo. A mám čínskou mámu, tyvo. Zmrzlina. Tam si taky čůra, tyvane. Co s tím je polívku, kde je, tyvo? Pekingská, hele. Pekingská polívka. Davut mi zmizel. Hezká restaurace, tyvo. Když je Čína, vždycky mám rád, tyvo. Ty vole, ten blbec mi zal do kuchyně, tyvo. Kam šel Davut? Davude? Ty vole, taky jsi vlez do kuchyně. Já jsem vlez do kuchyně, vole. Já taky, ty vole, tady to vůbec označení. Jsme se dobře najedli. Ale dobře, najedli. Hele, podívejte se na to, jak tady vypadá. V dubnu už je to tady rozkvětlý všechno. U nás jsem viděl jenom takový ten zlatý déšť zatím. Někde. Jak to vypadá tady, ty vole. To je úplně bomba, ty. To normálně už je jaro, fakt. Akorát to počasí ten sníh před chvíli, to nevypadá. Takže to je auto arena. A jedeme sem na Astru 1.6 turbo benzín. Ty, co se dělají tady, podívej. Jo, by to být Astra černá. Mají od něho tady, no. Vystavujou. Takže už máme klíček. Vypadá, že ten Opel stojí tady nahoře. Musíme tady doběhnout. Tady mají, koukám, celou ulici pro sebe. Já už musím natáčet na telefon, protože a moje kamera nemá ráda mokro. A já z toho nepoznám, když bude nějaký mikrofon nebo něco, než to uschne a tak. Ta vypadá, že jsou tady dlouho vystavený ty auta. Tady by to mělo být auto. Jo, už bliklo. To je ono, Opel Astra. 11. měsíc 2012, 144 na jeto, 132 kW, 1.6 benzín, turbo. Tak. Je to kuřák to auto. Ty vole, to kuřák. Kuřák jak vyšitej. No to vypadá hezky, ale to kuřák. Když mi to nastartoval. Potroť mi ještě kuřáka. Vždycky ty turba, jak jsou tady vepředu, jakoby atypicky. Je to kuřák jak vyšitej, Ivane. Je to kuřák to auto, tyjo. Stojí tady hrozně dlouho. Teď nastartuj mi to. Ten je hezký,
Ale je to kuřák. Nic, pojedeme dopředu, já mu to nafotit a napíšu hned, že to je kuřák. Na bude, kde jsou ty díry? Ukaž, v zadních, jo. Takže on házel cigára za sebe, když jel, jo. A jo, ty ve, doslovně. To bylo takhle, hele. To bylo. Ty vole. Neřekli mi nic, neřekli nic do telefonu, nic. Nic neřekli. Pej trošku ošahanější volant, ale to ještě není taková trága. Třeba bude taky ten pán kuřák, uvidíme. Lakováno, jo? Tady je lakováno a tady. A je to proto je to schválně špinavý. Tady něco bylo ještě k tomu. Ukaž. A dole bylo víc, nebo co? Ne, tady je víc. Hele, tam ještě plíseň, ty zadní stračce. Hele, protože to asi čistili, to chytlo plíseň. Bych chtěl zvednout tohle. Počkej, to je prát tady potím. Tohle je dobrý. Hele, to je plíseň lehká, vidíš to? Ty jo. Prá kufr, Ivane. A jako to hrozně auto není, jako berte to, že to je auto za 9000 euro, jo? Jo, to je ale musel, no zadarmo ne, ale tak prostě je to auto takový spodní cenový relaci, ale prostě třeba kdyby on kouřil, tak mu to nebude vadit, víš? Přestože mám čepici Opel, tak to Opla neberem, i když dneska už je to několikátý Opel. Tam to tady ještě projíždí. A já myslím, že půjde dobře to auto, ale s tím kuřákem je problém. Já prostě razím teorii, že kuřák se nedá vyčistit, že to tam bude furt prostě. Tak je prostě. Víte co, to je strašně jednoduchý někomu navisit na nos, že to prožene ozonovačem. Přestane to smrdět, stejně se tam vrátí. Aby to přestalo smrdět, musíte se dostat na ty lokální místa, kde je to znečištění. A tam je i malinko plíseň v tom autě. Na jednom místě, tam asi čistili totiž toho kuřáka. A já nevím, prostě jsou to věci, které se tam vrátí. Jak to někomu vadí, a jen kuřák nemá to cenu, jestli někdo kouří. Jako když tam byl pes a mají psa, tak jen fakt je jedno, jo. Ale když někdo kouří, mu to taky jedno, ale jak nekouří, tak si mít problém. Bude naštvaný. Já tady vlastně jsem měl Audinu taky jako po kuřákovi. Mám jí 2 roky a stejně to cítím prostě. Já to cítím tím svým nosem. Zrovna dneska jsem na tom psal celý den, jak mi štve, že to tam mám, jo. A já s tím autem, když nejezdím, jak se mi tam vždycky zase brát vrátí. Když si jezdím denně, tak to necítím prostě, no. Prostě já si myslím, že lidi by neměli brát auta po kuřákách. A proto tohle je i důležité, ty naše prohlídky. Protože si vem ty sobě na to auto třeba za 1 000 000. A bude to kuřák, jo. A budete jezdit s autem, za který dáte 1 000 000, 1 500 000 a furt cítíte kuřáka. Každý den budete mít takhle na mě vztek a štvát vás to prostě. Nevím, co se dělá, Davud, on tady nějak přeparkovává, ale štve mi to jinak. To auto není jako ošklivý, je docela hezký, motorizace je v tom dobrá, všechno. Proto to stojí, asi by na to udělali i cenu, kdybych tam na ně šel, ale za nás to doporučení se dostává. Pro mě to bude štvát to majitele. Řekl jsem, že to vyčistit nepůjde, no. Tak nám vidět, jak se rozhod. Takže už jsem s ním mluvil a on to má pro přítelkyni a ona kuřečka. Já to prostě nechci pro ní to auto. Já jsem říkal, vybere jiný prostě, no. To vás fakt štve, ale vente si, já mám vždycky tam voňavku do auta. Máte tam voňavku jako mý zákazníci, já točím video hlavně pro svý zákazníky. To se na to díváte ostatní, to je takový bonus. Ale já mám svým zákazníkům vždycky tam voňavku. A de facto na mě jako vy dobrý myslíte, jo? Sednete do auta, voňavka, Kubert auto, fakt hezky voní. A vzpomínáte na těm dobrým a ty si vlastně, že vezete vlastně do auta. A bude tam smrdět cigára, bude ten nastraný akorát na mě. Ale jedem dál, já tohle nepouštím. Má to být 530 Bavorák, já jsem pak se jmenuje ten prodejce, který Němec to byl. Ale já ani nevím, modrý je to auto, jsem mu to furt říkal modrý auto. Prodejce se jmenuje Daniel. Takže se jdeme podívat, dnes je pána zánovní auto. Je, kluci, zase já nemám tu paruku, ty vole. Máte paruku? Já nemám paruku, ty vole, počkej. Já tam nedojdu, ty vole. To oni ještě chtějí tu FF2. Nemám paruku, kluci. X4 nová, 78 000 euro. 210 kW, tak mají furt stejný ty kilowaty, ty auta. Audi na to drží stejný. S Bavorákem, německý auta, všechny mají stejný výkony. Zákazník jste objednal sám tu prohlídku. OK, gut, danke. Takže nám to vlastně ani nenechal tady klíče, klasika. Taková levná kůže je v tom ty, ale kolik to má touto najeto? Málo by mělo mít. Mělo by mít najeto. A že sám teda udaje, jo. Takže je to 2019, 86 000 najeto. A má to 250 kW, je to 540 i. Co to nikdy nevšim, protože jsou tady dvě nemrsky, ty. To z tebe jedna. Já nevím, jestli to má nějaké dochlazování, tohle nebo něco. Hele, a my jsme byli na tohle auto.
My jsme na tohle auto byli a byly hrozně ty ochcený ty turbo byly. Pojďme to povolit, prosím, já to nemůžu dělat jednou rukou. Tady ty turbo byly hrozně ochcený, tady v tom místě, tady je to lepší hodně. Tady je to dobrý, ale tady je to dobrý, tady je to v pohodě. Ani ty řemenice nejsou vorezlý, jako bývají často. Srepa, jak ta našroubu zpátky, já jsem se jenom chtěl podívat. Ivane, pojď mi utrhnout kryt motoru. Co? Pojď mi utrhnout ten kryt motoru. Já nevím, to nějaký... Tak tež kameru, a to sundám, mě to je jedno, já jenom jde o to, já mám v ruce baterku v druhý kameru. Měli cívky, nebo jsou tak... Zaprášený. Vypadá taková nová, víš, vypadá. No, to čistý, tady je hodně věcí, tyma. Tady věcí jak blázen. Tady je i problém, když vidíš filtr, ale jaký tyma filtr, olejovej, tak často se utrhlo takovýto gehojzer na tom, takovýto uložení toho filtru. Vypadá dobře, ale ty kilometry, počkej, si dám fotku, počkej, nech to odevřu. Ještě potřebuji fotit na telefon a jdu to posírat. Že má taky dobrý oko, tady ten zákazník docela dost pozná. Co? Jinak ale zajímavá věc, jo. On si mezi tím lustroval ty pozor, ještě z druhé strany, Ivane, nech mi dobře. On si ještě ty auta lustroval jinde a říkal, že jak to nebylo v BMW, tady si potom projížděl vinka, všechny byly bouraný do jednoho. Všechny ty auta byly bouraný, říkal. Vždycky byly nějak poškozený. Jsou na tom brzdy, ty jsou za raketu brzdy na tom. 250 kW. Už má jaký hranu. Kdyby si tam takhle dal patu, tak si normálně obrousíš takhle o to. Kdyby tam nebylo to kolo, kdyby jsi tam brousil. Kluci, není to lakovaný nikde, jo? Asi si mal zavřel tu houbnu. Jo. Kdyby nám to mohl nastartovat, no. Fakt takový stejný auto, víte to, co? Stejný bavorák, víte? Bez nápadu. Kde byl zase pes? Přestaň, že nebudem brát do Německa, ty vole. Já tě vemu k autu, furt říkáš pes, ty vole. Mají všichni Němci psy, nebo co, vole? Já nevím, asi jo. A kde byl pejsek? Kde ho vidíš? No vidím to. Tady jsou malé takové vlásky, víš? Jak byl velký, malý pejsek? Nevím. Mén, trasa? Věk? Věk? Věk. Jako ty. A to by byl desetkrát mrtvej, ty vole. Ale stejný fousy měl, ty vole. Fousy stejný, jo. Takovýhle no, pejsek, ty vole. To byl malý Kubr tady běhal, ty vole. Zkus tohle. Vyjíždí, podrž to. Přát musíme držet, nebo ne? Někdy je tam kryt, který vypadne, ty vole. A furt to hučí, veď? Ujíždí, ujíždí. To běží tak pomalu, jo? Ne, ne. To je vaše slabá baterka, jak to běží pomalu, že? Ne, to ne, to nejtí. Ale podívej, hele, jak srovná se, hele. Kámo, to je jak představení. Je super, jak je v tom ta, víš, ta zásuvka. Brzo, jak to, než to bolí. Co? Stejný otvírání, viď? A to jsou stejně všechno stejný díry, podívejte, ono. No. Ale kluci psali, že to nepomáhá. Já jsem říkal, že jsme to sprayovali tenkrát silikonovým vlejčkem a VDčkem a vůbec to nepomáhalo. Prostě v Audině to zamrzne, jak je pod nulou, to poznáš. Však poznáš, že venku mrzne, když se díváš teploměr, že neodřeš nádrž, je to jednoduchý. A jedno, že je teď 50 korun nafta nebo benzín, prostě to neodevřeš. Ale vypadá dobře, kolony jsou oškrábaný nic, viď, kluci? Lakovaný to není? Takový využitý interiér mě přijde taky, ale mně se ani nelíbí ta kůže vevnitř moc, ty vole. Taková jak taxikářská kůže mi to přijde, já jsem se to snažil vyfotit. A není to vidět, co? To je pravá kůže takhle. Pravá kůže. Takový osezení mi to přijde. Tak já nevím, takový, já nevím. Ale podívej, i ta palubka. Prostě to auto už není, že si z něj sedneš na zadek, a to už není dávno, ale ty jo. Nevím, jako oči dobře věří, jo, tomu věřím, ale nevím, já tam prostě nevidím tu exkluzivitu v tom autě. Jsem říkal, že nám to nenastartovat, no, aspoň. Podle nás těma nechá projet prostě, no. Ale když dají záruku, tak je to jedno. Jo, díky, Vane. Tady to bylo hodně ochcený na tom druhém, pamatuješ si to? Ale nestartoval to předtím. Moc dobře chytlo. Já mám to benzín. No, to je spolu. Benzín na kade. Kuna, hele, to už chtěl si je fotit. Jo, jo, ten je dobře, ne? Protáhl si to tady, jo. Se nestříká, nemrzká.
to zavřený. Jo, takhle to bylo zavřený, ne? A tak já se občas tak pletu tyhle věci. Ale dobrý. Všechno je pláky hezky. Tak mu říkám, že se chceme projet, protože zákazník na tom trvá, že se chceme projet. Kroutí očima, kde se dělali, jestli má značky, hrozně se tomu diví. Ale druhá věc je tato, auto dostane dvouletou záruku, dvouletou. To znamená, jde na servis, tam mění volej, to už mi řekne teďkon, zkontroluji všecko na autě a co bude potřeba, tak udělej. A má dvouletou plnou záruku od BMW, nebo plnou záruku na ojetý auto, jo. Ale BMW záruku, ne takovou tu dokupovanou, jo. Měla by to být BMW záruka. Ale všechno je v pohodě, on nakonec dostal i slevu ještě 400 euro, jsme dostali nebo 350 nebo něco takového. A on mu tam bude dělat ještě kompletní servis, volej, přední gumy mu vymění, takže auto bude jakoby v super stavu. Záruka je určitě od BMW, to mi teďkon ověřil. Takže teďkon my jedeme na další auto rychle a já to všechno domluvit po e-mailu, co si budou psát, já zůstávám v kopii a celou dobu to kontroluji, celý ten proces. A fakt na nás čekal půl hodiny, už měl mít zavřeno. Hoši, viděli jste tamhle tu šesku bavoráka? Viděl jsi? Se nebude na prodej, co? Ale on fakt už měl zavřeno, on čekal jenom kvůli nám, ty vol. Byl docela v pohodě, no, ty vol. Jsem pitomec. Ale ta je ta šeska, ty vol. Ty jo, tam je něco na motoru, to je podevřený motor. I ty pořádný gumy má. Tak vy nemáte rádi, že mluvím o těch autech vždycky, ale taky mám 6.2.8, ale tohle bude větší, tohle bude možná 6.3.5. A já ji mám v automatu, což není tak zajímavý. Ale má se hezkou zelenou kůži, mám vevnitř. Ale to auto miluji, mi se hrozně líbí, to auto jede, já jsem z něj hotový. Vidíte ji tamhle? Se tady rozbilo přibližování na té kameře. Takže vám to nemůžu přiblížit, ty vole. Ale je to tamhle ta vepředu. Tak mezi tím jsem šel zákazník, ještě druhou Astru. 1.6 turbo. To samo jsme koukali. Jo, já už vím. Máme takhle pár bazarů, tak jsme byli taky to Škoda Han tady byli. Víte, Ivan nepotřebuje stěrače vůbec, já v ní mám i zachovali ty stěrače vždycky. Se není čeji. Ale jsme se padl na Astru ještě, 1.6 turbo. A mají tady někde v bazaru, tak se ani nemrknou. Pak se jdem podívat, už ani nevím na co. Jsem se podívat. Nevím. Vím, ale nevím. Jo, vím. Na A4-ku. A pak tam máme City Go, a pak pojedeme domů už kluci. Tady nedávno se takhle byl na nějaký auto. Škoda Han, ale nám to ukazuje takhle tam. A jsou takový bazary prostě, no. Jsme takový ospalý furt, pojďte tady takhle padají takovýhle v oblaka, mraky, furt prší, trošku sněží chvilkama. A já jsem nadával, že nemám měný ještě letní gumy. Teď jsem to dát, tyvo. A tohle drží dobře, tyvo, tady jsou. Co je tady Ivane, ty jsi říkal, že byli, že nějak vyhráli testy nějaký. Co tady mám tu? Ty jsi se furt pletl s těma lyžema, Blizzard, nebo co to mám? Ty se pletl vždycky Blizzard, to jsou lyže. A to se jmenuje Blizzard. A Bridgestone to vyrábí, jo, jo, jo. A fakt dobrý gumy, fakt dobrý gumy. Ale i na sněhu drží, všecko. My si jezdíme do Švajců, ty ve. Ve Švajců, když jdeme lyžovat, tak tady s tím jezdíme jenom vlastně po sněhu, ty vole. Ivane, veď, z tý, tam z toho hotýlku, jak jezdíme. No, jenom tam, zpátky. Po dálnici, no, celou dobu. Ne, myslím, jako na svách je tež ráno po sněhu. A ráno už to k večeru, už to sněhu není. Že tam klízejí, oni tam mají fakt uklízejí, no. To jsi neviděl, Davude, hele, tam ve Švajcu furt jezdí, furt luxují tu silnici, furt. Tam není prostě, nenechají sníh dlouho prostě. A oni to hodně rolbujou, oni nesypou to černý, co u nás. Je to prostě vykrouží všechno, já nevím. Jak si dávali sůl letos, dávali, vej, trochu sůl. Dávali. Ty vždycky říkali, auto ze Švajcu nejde, protože nemá sůl, ale oni hodně prostě furt rolbovali. No. To máme. Tady to žlutý, ne? To žlutý, to je Peugeot, ty. Mám se starý Toyota, ty. Tady jsi mi trápil hlady, pamatuješ? Jak hlady? Jsi měl bych umřel hlady, tady. Je, doprava, tady jsi. Koci, to máme, jak se jmenuje ten prodejce? To bude tamhle ten určitě. Jsou taky ty handlíři, co pojede, mám rád, ale auto za 2000 euro ani nebude prostě. Jinak, když jsme vydali video, o tom chtěli 50 euro za projížku. Děkujem moc za reakce, fakt zase pecka, děkujem. Jsme rádi, že vás máme. Davud včera byl na benzínce, někdo tam měl nějakou S6-ku, s tím muzeí prezidenta, viď? A všichni ho znali, Davud. Celá ta parta řekla, že to všichni sledují tam prostě. Ale nic, jdeme na auto. Teď povím, jaký někdo chtěl Tigru, ale chtěl jí v top stavu, mi říká. To auto stojí 2000 euro, já si nebudu představit, jak bude v top stavu úplně.
chlapci, pojďte, Maral, to je ono, to je ono, to je ono. Je Maral turecký název? Jo. Jo? Nevráš se vůbec dál? Hele, já nezubnu, když bruchu jí o kousek dál, vole. Už je pozdě na to, stejně. Kámo, tam má hra starou 123, tam na zádu Mercedes, a vidíš to? 116. Vidíš to, pak jsem tě testoval. Teď budu říkat, že jsem to řekl schválně, abych tě nachytal. Co jsem vzal zase kulicha Opel. Servus. Pěkný Astra, oder? Ty stajíš to? Auto? OK. To je ona? A to je dražší, ale. Má být jiná. Má být taky za 6000. Tadle to je. To je novější. 6000. To je 100 nebo 450? Jsi jako neviděl cenu ještě. To je možná turecké, já jsem se tady nebude. Ale to je ona. Myslím, že za 600 je inzerovaná. Servus, von den Astra habe ich dich angerufen. Ja. Gut, danke. Špinavý hrozně to auto. Teprve začínají mejt, jak to tady byl ten mrak. Ty, jak kam s tím vyjedem. To je ona tady, hele. No úplně stejná de facto, co? Ne, tam je novější, to je dražší, to je za 14 druhá. To je jako dvě tyhle auta. Pomyšel pro klíče, kluci. To je takový pravej turecký plac, ty vole. Že takový pravej turecký plac tady. Samý Turci a tak. Uvidíš, podle mě to je Turek, vypadá tak. Je stříkaná? A to nevadí na autě za 6 000 euro. Kluci, nastala 9 tamta? 260. Počkej, nestála 9 tamta? Stála 9, co stojí 6, ty vole? Počkej, a nesplet se, ty vole? 2.11, co má tamta za rok? 2.12. To je nějaká levná, tato ne? Stejný motor, 132 kW? No, to bylo stejný, ale tam to bylo 2.12. Ivane, na autě za 6 000 euro vůbec nevadí, jestli je lakovaný někde. Už to vrzel. Ty šli si lakám, jsou mi chvěrný, bude? Thank you. No, kolik má na tacháku? 59. No, ty klíčky si úplně nejsem jistý. Ale Opel to vždycky trpěl. Jo? Ani řadičkou? Ničím, veď? To je první, co já kouknu. A já první, co kouknu, jsou klíče vždycky. Dobrý, ale já kouknu vždycky tyhle s tím. Hele, odevři mi motor. Tohle sorry, to nemá 150. Kluci, ale ten volant třeba vypadá stejně úplně. No, pojď mi to. No, to je starý auto, 160, ne, to mě nepřipravilo tolik horší. Odevři mi motor, já ti řeknu podle motoru. Ale on opravdu vždycky měl špatný klíčky. Já už, ty Astra to měl. Odevři mi nejdřív, odevři mi tohle. Tak. Ne. Já nemyslím, že to má víc. Ale tu startoval někdo předtím, hele. Připadá, že je startovaná. Ale není startovaná. Ale jo, klíčky. Ten je ale hezky ten motor, ty vole. Ale víte co, kluci, my se nemotáme, máme auto za 6000 euro, jako svým způsobem. Co chcete za 6, ty vole? Já bych to neodsuzoval. Jako to auto má stáří, vole, to starý 10 let auto. Ale mi nepřijde, ty pedály zase tak hrozný. To jsou pedály do 2 kg v pohodě. Tak jim jenom turecky, že to plně nás neotravuje. Ivane? Pojď dovnitř, podle mě taky kuřák. Podle mě taky kuřák a cítím benzín. Je to Turek? Ne. Hele, palubka, ty vole, tej kámo, ty tady vyváděli podpadky, hele. Podívej se tady vzadu, jo, to poškodím také. Je to kuřák nebo ne? Je, viď? Je to takový, hele, a tady ty... Kámo, Opla si kopí každý, kdo kouří. Ale to auto je zašel... Ti říkám, tady dělali strašné věci v tom, ty vole. A tady, sedačky. Hele, hoši, ten chlap byl ženatý. A on jezdil přesně. Za kolegyní z práce. Přesně. Ona si tamhle opírala podpatky, hele, ona vždycky tam vlezla v podpatkách. A opřela si je takhle o palubku, jako. Aby jako řekla, ještě pojedem kousek. Ale to není, hele, já nejsem z toho špatný. Kluci, musíte říct, že to auto je za 6. My jdeme z auta za 43 000 euro na auto za 6 000 euro. Za cenu pneumatik a kol na tomto autě, ty vole. Ale za mě není špatný to auto. Já bych se toho úplně nebál. Ty klíčky, ale pamatuješ Astra, jak měla vydrbaný klíčky? Ve 150, vole, si nevěděl na čudlíky, ty vole. Je to Opel, ty vole, neblbněte. Ale na mě nepůsobí špatně to auto. Podívejte se mi na servisku, jestli tam něco je. Zatím já se tím nejsem špatný z toho auta, hele.
Ale tady, podívej, tohle nemá moc, kluci, tohle z toho, ale tady vždycky, tohle neopravíš nikdy. Tohle nemá přes 2 kila ani omylem ta auta. Prostě tohle časem vždycky vyhřeje se. Nikdo tohle nekontroluje, ty tapecí linky. Pamatuješ ze trojku, ukazoval jsem ti nejještí, co jsem kdy viděl? No. Protože prostě tohle z toho, to už neopravíš. To je všechno vytrhaný, vyndáváš motor, všechno vorveš, takové věci. Pojďme s tím pomoct, ale za mě je to super frajer, protože s tím vyjel. Ale když vyjedeš, tak všechno vidíš. Pojďme, má víc oplu, vole. To on bude mít spojení, do opla to auto bude. Tam bude i serviska, uvidíte. Vždycky, jak má někdo víc oplu, tak je celkem dělá ty ople. Ale já jsem třeba hrozně rád, že mi s tím vyjel. Ale hrozně rád. Protože jak s tím nevyjede, tak prostě nevidíš nic. Co? Kluci, já jdu fotit. Hele. Nový kotouče to má, mě to auto vůbec nepřijde špatný, ale vůbec, úplně funglovky kotoučema, nejsou originály, ale má nový. Je to, jak jsem říkal, tady máme i napsaný majitel, ten to měl rok, byl to cizinec, neměl to rok, ale předtím podívej, servis všecko jenom Opel, to auto chodilo pravidelně do servisu. Sice je tam poslední Opel, je tam někdy ve 110, ale auto má 150. A v kolika byl ten poslední? 107 ve 218, ale já bych si neměl problém, ale taky auto najezdí, ok. Počkej, nějaký nervózní. Tady ještě. Ok, super, podívej, má další, hele, proto mi to ukazuje. Sice už to není Opel, ale super, hele, má to servis pravidelný, vole. To prostě vidím to. Ok, jeď s ním. Hele, to auto má takových spoustu drobných voděrek, ale, hele, tady taky boule, Ivane, to jsme neviděli, hele, to je z úhlu, počkej, já si musím vyfotit, počkej. A právě jak jsou ty auta špinavý, tak já to vždycky tak blbě vidím. Hele, za mě je dobrý to auto. Tam dvě bouličky menší. No, no, počkej, hele, jestli nekouří, ne, to je para, počkej, já si chci pojít, jak to veme. Já vždycky potřebuju to auto vnímat, jak jede. A zádu je sada kol docela dobrých, auto je za 6. A to auto je dobrý, vole, Ivana je za 6, je dobrý, ale za 6 je dobrý, podle mě stojí 6 to auto, 600 tam myslím byla cena. A to druhý stálo 9. Hele, za mě je v pohodě. A on má víc oplu, podívej, on tady má víc oplu. Tohle po mně někdo chtěl a říká mi top stav do 100 000, ale já nevím, ty. 13, kolik, ten 4350, tak udělnou štyrku ten chlap. Ty, hele, Ivane, my jsme se ještě nekamarádili, když Petra měla tohle v téhle barvě, veď, nebo ne? Že to byla holka, se narodila, ty vole. A to bylo dobrý auto, ale hrozně debilně to jelo, ty vole. Ono to jelo, ona měla GSIčko motor, ale ten vůbec, ten podvozek nestíhal, ty vole, když jsi s tím měl rychle. A všichni mi to tam posílali, jak to nemělo ksenony. To auto jelo jak blázen, mělo snad, ty vole, já nevím kolik nechá, 160, 170 koní. A vždycky mi tam někdo poslal, já jsem se, ty vole, skoro nabůral dálnice, ty vole. On má jenom 90, já jsem měl veliký motor v tom, to je 1.4, já jsem měl 1.8, jsem měl. GSIčkový motor v tom tenkrát. Miloval Opel dřív, ty vole, ale dneska tam není nic, co by mi bavilo. Hele, pojď, má novější tady Korzu, má hodně oplů on tady. On bude mít někoho v autohausu, 100%, že bude do protiúčtu. A ještě tady divákom natočím toho Golfa, z toho jsem hotovej. Ten se mi úplně líbí tady, ten Golf. Ten jedničkový. Pojďte ty kola, ty vole. Prostě na to auto patří úplně. Psáno Lenco, ale to jsou BBS kola, podle mě. Vždycky byly BBS. V svý době Remus. To bylo i jako svým způsobem takový bezcenný kole, jednou dobu ani nebyly tak uznávaný. Ale oni neměli takhle ty chromové límce, to si potom lidi nechávali rozleštit, teď už toho. Ivana, v tom je hrozná jízda v jedničkovém Golfu, to jako, nemůžu se mít ze starým Bavorákem nebo Mercedesem, to je úplně jízdně úplně jinde, ty vole. Přestože to má své kouzlo, no. A střechu, hele, ty vole, hele, klasický problém Cabria. Klasický problém. Klasický. Tak jsi to spíš prodřela, tady to udělal někdo. Jak to jede, Sandokane? Jak to jede? Jak to jede? Jo, jo, dobrý, trošku... Super. Zatahuje to turbo? Jo, jo, super, normálně. Auto je 1A, kolege. Ty jsi hat neue gemacht, kolege. Že má novej kliv? Reifen neue. Habe gesehen, ja? Jo. Hele, jak to jede, Davude? Jede to dobře. Kámo, sněží. Jsou trošku slyšet gumy. Protože jsou čínský, to jsou nějaký driveway, to jsou, už jsem na ně koukal, to jsou čínský gumy, Lasa, nebo jak se jmenou, no. Jako jinak nic, takže... Dobrý, hele, já mu dovolat ještě, jo? Za mě bych se toho nebál za tu cenu, fakt. Já taky ne, já mu dovolat, dobrý. Hele, zákazník to nechce, on říkal, že prostě to nemá moc výbavy, že to nemá elektrický zahovačky a tak, a že radši dá víc za hezký stav, takže my tady auto opouštíme a jdeme prostě, no. Tak jenom jsem vám to chtěl říct, no.
Jinak, ale vy to nevíte, teď ta legendární auto, ta Sintra, to jsem já kdysi měl, ale to bylo dvouletý auto, jsem to měl. A měl jsem tam ten 2.2, ten naftový motor, všichni to nadávali, ale já jsem to měl rád, jako no. Jsem se v něm něco naspal, tyjo. To nebylo špatný auto tenkrát. Tak snad kluci něco zapomněli v autě, no. Hele, a auto nechcem prostě, no. Já mu to jenom ještě řeknu. On nereaguje, tak já jedu taky. Hele, a nevím, je to trošku škoda, mě za 6000 euro to auto nepřijde špatný. Ale mám si asi něco hezčího pro přítelky, jdi. Co tady stojí bez ten Peugeot to Cabrio? $12,000. To není Cabrio, tohle myslím. Ne, to je takový to kupé, jak dělali. S tím křidílkem venku. Ale já jsem si ujetý, mi se hrozně líbí to auto. Ale hrozně se mi líbí to auto. Peugeot, tyjo. Já vždycky viděl jezdit na silnice, takhle zblízka jsem to neviděl. Tam jde o to, jak to pojede. Píšu, že to má 200 koní. Jezdil jste někdo v tom autě? Ale fakt je hezký, jako fakt, jak tam ty detaily udělaný na tom. Za mě jako hrozně hezký to auto. Takhle na motory líbí oko. Ať líp je tam celý to auto vidět v tom. Kola vypadají kovaný. Jako Peugeot to je vždycky hezký, ale potom šmáčky na ty ovladače, tak je to nějaký divoký na tom. No. Takový, jak francouzský sýr, vždycky říkal Markus. No. Takový měkký, jak francouzský sýr. Předtím náraz někdo stříkal, tady to moc nechytli, nebo stříkal, chytli barvu, ale já se dívím ten odstín tady. Stojí 12 000 euro, 2010. Já nevím, co to je za motor, 1.6. Máme taky 1.6 turbo asi. No. Turbo benzín určitě, hezký to auto. Se fakt jako moc líbí takovýhle auto. Tady se divit a líbí se mi. Jako se líbí je různý zvláštní auta. Víte, že Alfa mám rád a tak, ale já tam jako kus auta, ne? Taký TTčko francouzský prostě, ne? Ty jsme měli zbytečně. Frér, no, jdem odvezeme tu druhý signej, protože peníze tam nedošly. Teď mi napsal, že má FIO banku. To je tam vysvětlení. Je to možný, ty vole. Já mám komerčku, za 3 hodiny mám peníze v Německu. To samý z Poska, ty vole. FIO banka prostě, včera to poslal z FIO banky, včera. Peníze nemají, je 5 hodin. Už to více než 24 hodin, ty vole. Saka jsem se mě zeptal na to, ty vole. To viděl, že má FIO banku, tak jsme tady nejeli. Jsme tady s jedním řidičem navíc, prostě úplně zbytečně, ty vole. Ty vole, to mám vztek, ty vole. Se probere ta FIO banka, proč to dělá, ty vole. Takže mi to neřekl, já to říkám ještě v těch videích, že vždycky s ní je problém, ty vole. To mi štve, ty vole. To nepřijde ani dneska, nepřijde ve středu. Dneska je pátek, tak tam bude v úterý nebo ve středu, to přijde. A to platilo ve čtvrtek, to je vždycky 5 dní prostě. Takže už se blížíme k Audině, jdeme na A4, naftovou 2 litr diesel, 110 kW, 170 000, na je to 2,15 roku, to stojí nějakých 14 000, jo. 14 300, tak uvidíme, jak vypadat. Mám jako je snížený podvozek a černý kola, já to vždycky nemám rád, já s tím trošku mám úplně jako fobii, jako když někde vidí Chuckyho, tak já vidím černý kola, moc to nechci to auto. Ale jako by ten náš zákazník říkal, ale já to fakt chci vidět, podívejte mi to, tak na se auto jdeme podívat, jo. Kluci, ten prodejce se jmenuje, já vám to neřeknu, já by to byl tady někde. Prodejce se jmenuje Karatas se jmenuje, to je ono. Hele, a prosím vás, zajď dovnitř, jsou kolaři, by se zbláznili. Hele, až vám budeme řešit auto, jo. A budete mít FIO banku, hlašte to prosím dopředu. FIO banka prostě potřebuje 4 až 5 dní na převod. Jo? Druhý zákazník ve stejnou dobu platil A6, už tam peníze dávno mají prostě. Ale jak máte FIO, konec prostě, jo. Já tu banku nechci pomlouvat, prej funguje dobře, nevím, já takovou zkušenost nemám. A do Německa prostě platby neumí, teď on tam zkoušel někam volat, na to ani není oddělení, tak někam píše e-maily. Tak nevím, no, jsem z toho fakt zklamaný, taky protože jsme mohli jet jenom s Davudem třeba, no. Ale to nevadí. A jdem se pojít na A4, kluci, stříbrná A4 a je snížena. Víš, co znamená karata? Co to je? Černý kámen. Černý kámen? No, tak počkej, já mu to řekám, dělat bazalíně, že mám turecky. Počkej, černý kámen, tak to je Schwarzstein, počkej, jdeme koukat, ale. Já mu řeknu, kámo, ty jsi Schwarzstein. Anglicky to je Black Rock, že jo? Ale já chci to Porsche, ty vole. Viděl jsi to? A je hezký, no. Fakt to znamená, karata znamená turecký černý kámen, jo? Jako smalý, jo. Fiat je černý, kara je jako tmavý.
To je ale za jiný peníze. No tady ty chodí 120, já nevím, co to je za rok, ale... Na Audi, no, jsme přijeli taky, ne, ne, to je úplně nový, tyvo, to je úplně nový. To úplně chodí za jiný peníze. Ale kdybychom s tím jeli do Německa, ty bys se krčil moc zádu, Ivane, ty vole. To bych si posral, jak to zve. Jak to zve? Ty jo. První půl hodiny, ale půl hodiny seš utáhný z toho jako krále. To jo, kámo, ale to bychom nedojeli, protože bychom furt stavili za halkama v baru, ty vole. Ale já jdu na ně. Ošahnát řadička trošku je na tom. Ale a oni všichni myslí, že nebo mluví německy, mluví na německy, ale nerozumí. Já nějak jenom, ale taky říká, vyjďte mi s tím, kluci, pojďte mi nastartovat. Si, jenom si měřím. Davude, pojď, ty nekouříš. Střecha je lakovaná. Kolik? 180. No, to je v pohodě. Ale bude přelakovaná. Odevři mi nejřím motor, jestli ho nestartoval dopředu. Kajmo, danke, danke schön. Ne, ne, to je ledový úplně. Běhala tady kuna zase, jak vždycky jako odřený, ne odřený, jako vždycky špinavý, tak to je vždycky tam běhalo zvířátko, no. Dobrý, dobrý, pojď, nastartuj to, pojď mi, on říká, vyjďte si s tím ven. Jo, tak mi to odevře ještě, já jsem myslel na fotky, víš, že vždycky musím fotit, ale malém přejel, tyvo. Dobrý, pojď už, to je jedno. Něco tam škrundá trošku, no. Tak je trošku sem, no. Ale je snížený jak blázen. Já jsem říkal, určitě je to auto snížený. Určitě to není originál. Ale nejprve tak špatně úplně, no. Otázka, jak to pojede. Vypadá v pohodě, Viturek, takovej. Taky říkal, jo, přijďte, když chcete, v klidu. Není lakovaná ta humna, Ivana, nic, pak už je nová, co? Dobrý, jak já se to nenaměřím, hele, já jdu měřit rychle, ty vole, než nám to zapadne sněm, to se byli s Ivanem, že nám to zapadlo sněm, jen chvilky. Auto je docela hezký, to se nám líbí, no, je snížený, to jsme se bavili, já jsem to moc nechtěl, ale že se mu líbí, jsou tady černý ty Audi symbolmy, ty čtyři kroužky jsou v černý barvě, zatmavený. Je to dost nízký, to už se opakuju. Je to auto celkem hezký, je tady trošku taková ošaná řadička, ale jsou zase hezký sedačky, jo. Ty anatomické sedačky hrozně často bývají poškozeny. A tady ty sedačky jsou úplně jako nový. To je taková ošaná řadička, no. To asi drželi s tím, ale volant už je takový v pohodě. Za mě to auto je docela hezký, no. 170 na je to stejně, vždycky dost na je to, ale vypadá dobře. Jsou tady zase ještě tady sada kol. A sada kol je taky černá. Tady si někdo měl dát černý kola na tom, no. Tak tady prostě měl černý i zimáky na tom, no. Co hezký vzorek, myslím, že to Firestone, no, což je taková de facto dobrá značka. Jinak teda naměřili jsme tady lakovanou střechu, ta má zhruba 180, takže, no, nebo 180, 190. No, 166, je prostě přelakovaná střecha, my tady taky byly kroupy. A co jsi to ještě říkal, Ivane? A světla jsou z roku 2020. 21, no, jsou hezký. A to je měná ta houbna asi, no. No, na tom letní gumy trošku sněží. Ale už to dřelo, chápete to? Můj zákazník říkal, co je špatný na tom, že je snížený. Říkám, ale jo, to úplně není. No, to je hodně nízký, hodně, ale. Já jsem na to pozor od začátku, já jsem se moc nechtěl jet kvůli tomu. Mě to prostě vadilo na tom autě. Ale on říkal, že ta cena je dobrá, že se mu to líbí a že by takový auto chtěl, že by se sám třeba udělal. Ne? Takže ještě abych to shrnul, jsou tady prostě nový světla. Nárazník je lakovaný, ale je to udělaný hezky. Celkově to auto je spasovaný, moc hezky. A ta je prostě nová tady ta příčka, nový světla. Kladičovky, to všechno vypadá starý a zámek je nový. Jinak to auto je hezky, za nás je hezky, no. Teď tady prostě říkáme zákazníkovi, že to auto je fakt snížený. Od prvního dne mu to říkám. Tady přijížděli a dřeli ten práh, jo. Ale je tam KV podvozek, všechno je zapsané, jsou to papíry, prostě KV tlumiče, pružiny a ještě tam, kluci, něco vidím. A tamhle takový prodřený ten podběh, musím vyfotit. Vidíte ho tamhle u toho kola vepředu. Je to prostě nepohodlný na jízdu, my mu to říkáme tomu zákazníkovi. Já mu to říkám od první chvíle, co zavolal, to jsou prostě široký kola, no. Co jsme chtěli říct, nic, jsou tam ještě světý gumy prostě, hučej gumy jsou docela dost dojetý, no. Jsou takový opravdu, vytoč mi to stále, ukaž, jak jsou takové světý. Jsou světý dost, myslím, že jsou na tom přední nový světa, no. Že mu nebudou žloutnout nebo šisovat, no. Ale já to takhle přesně viděl z fotek. Ale takhle jsou dost vojetý už prostě, no. Tady ten,
Hlavně tady ta hrana. Jsou na hraně prostě. Projíždíme od auta, já prostě jsem mu řekl, ať se zítřka rozmyslí tomu zákazníkovi. Je to prostě snížený auto, já prostě snížený auto nemám rád. Ať si to opravdu rozmyslí a zítra mi zavolá nebo v pondělí ráno a pak to auto můžeme mít prostě, jo? Tady to se nikdo nekoupí za víkend, tak ať o tom takhle on ví přesně, co kupuje, jo? Tak frčíme dál ještě na jedno auto. Takže se vracíme, zákazník to chce, já mu to rozmluvám. Dáme to, to je celkem dobrý. Já mu rozmluvám, protože já to chci. Já mu říkám, ne, chcete to, rozmyslete si to, ne, já to chci. Tak tam hodíme záložku, ať máme klid a on si to zaplatí celý převodem a vyzvedneme to. No. A pak jedeme na City Go, asi na rozvozy, myslím taky. Určitě na rozvozy, protože tam jsou nějaký optický vady. Já mu říkám, že mu to nevadí. Tudy, já se pamatuju, že tam takový blbý příjezd. Ty normálně, hele, fouká, hele, ty taky fouká sníh normálně ze střechy, ty jo. Teď se rozjela znova, ty vole, zima. No. My to říkali, že ještě nebude konec. Kluci, já dneska vidím, kolem Stuttgartu je strašně 124. Jim to je líto prodat, oni se nechávají ty auta, ty vole. Ty přece jdeme rovně a půjdeme přes polo, my to nějaký zavřený. A to je jedna, máme kole 7, půjdeme po poli. A nebo zavřeli nás vytočení, jsme nepřišli, jak nám tady zavřel. Tamhle to je, ty auta. A nevím, kde tam dojedem. A za 5 minut je zase tmá klasika. Nějak hore jsme tam tu jeli, Ivane, určitě. Ty má na ten pošťák, viď? To je nějakou plynofikaci. Takže jdeme na bílý up. Mělo by být trošku odrbaný, kluci. Když to fouká ten dolů ten sníh, on je -1, ty on se ochladilo. A ty jsi to říkal, Davude, ale má samý artony, ty nebo artony. Ale ty jsi to říkal. Vezmeme si v pátek, hrozně zimní oblečení, bude úplně hrozný počasí, uvidíš. Tak jsi to říkal. Já artony, předtím dělal City Go. No. Jsi ten má jak na horách, tak jdem ležovat, ty vole. Ty vole, tam nejdu, ty vole. Je docela odrbaný ze spoda, pojď natočit a vyjít s tím takhle do prostoru. Proč si nechal vrzený dveře, ty Joudo? To bude. Protože Ivan má cigaretu, tak on nechce jít dovnitř. Kluci, tohle auto se mi hrozně líbí, ty vole. Ale víte jaký? Tenhle ten Range Rover, ten cabrio, ty vole. Protože bys měl Jeep i cabrio v jednom, ty vole. Takhle, ani jedno nepotřebuješ, ale je to hezký. Páčko. To je hezký auto, mi se vždycky líbilo Géčko v tom kabriu. Prostě mít Jeepa, gumy Thomason, jo. Co to je, ty vole. No. Vypadám jako držák houben, ty vole. Páčka je ze spoda určitě. Tady je ty, Luizo. Jo, tady. Na, ještě zpátky, pojď. Tak jde, hezky tady ty motory nezlobily. Ale to je jedno, on se jak tam má ten sníh, tak nepozná, že tam má houbnu. Pojď. Pojď ten mrknem na to, dokud je světlo. Jde hezky, no, světla má dobrý. Má takový odrbený ze spoda, ale to auto je na rozvoz, takže to je jedno. Ať jde. Ale vlastně myslíš, že má před sebou hrozně sněhu, ale má tu bílou houbnu před sebou, víš? Kámo, ty máš úplně zapadaný přední okno, ty vole. Jsi to neviděl ven? Je to špinavý, on mi to říkal, no. Ten jde, jak kdyby šel na 3 válce, ty vole. Kolik je tam svíček? 1, 2, 3, takže to vysvětluje ten zvuk. Kluci, ten má je znova zamrzlý, ty vole. Já myslím, že už zima nebude. Mrkneme servisku. Ale nejradši chceš prodlužit auto v tomhle počasí, ty vole. No. To je paráda, že na tomhle všude sníh. Je to možný, to auto je celý takový volakovaná koska. Co si říká, jestli přijde z paruku, ho? Paruku. Na pankáče bude. Potře to. Ale jinak to auto prostě má takový voděrky, no. Všude má voděrky. A takový zmáčkej nárazník tady trošku. Tady. A tady má voděrky. Prostě voděrky má, no, to auto, to je daný.
A říká ten rozhod, kdy tam jsou vadit. Ten někdo prostě zmáš ze záru, jenom čas takhle, hele, takhle, pojďte se pojďte, kluci, hele, takhle jak parkoval, tak se takhle vytlemilo, hele, vidíš to? Přesně než tady blbě zaparkuješ, jsem něco opřel prostě, no. A tady to vždycky odřel prostě, no. A on to chce ještě auto s nákupem jakoby na firmu bez daně, což tady je. Tady počkej, hele, paruky, musíme ještě vyfotit tohle. No a otřeme i tu střechu. Ale má to nějakou hranu tam, na těch deskách. Komu zvoní hrana? Co? Jo, on to nezná. Komu zvoní hrana? Co to má za hranu, ty kotouče? Se nasral. To je PC, to je, vole. To je taková sranda s Kaiserem a Lábusem. Komu zvoní hrana? Práce, ale ne kurva kec. Pojď už, nebuď naštvaný, pojď. Ale to byl film, to bych musel vidět, to je taková scénka. A oni říkali, jak se jmenoval, a on říká, komu zvoní hrana, pamatuji si to. Pojď, pojď, pojď mi baterku, ty vole. Nebo mi dej svíčku, ale s tom moc neuvidím, vole. No. Sice to, abych si zašpinil prst? Ne. To je dobrý, tam je minimální hrana. A tam stojí 1000 korun kotouč na to, ty vole. Kaš, pojď mi to krásně, ještě posvítím dovnitř. To nejde pro nás špatně. Ale má docela velký ten infotainment tam, tyma, na tohle auto. Má navigaci. To asi nemá. To je celý špinavý ta auto. Ale pojedeme ho projet normálně. Tak jdem na projížku, Ivan chtěl jít s náma. Říká, že ještě nejel limuzínou. Myslím, že jste jiskalo, ty. Kolik to má na je to? 74 203. Kámové, s tím pojedeme do Čech, jo? Ne, to nevadí nic, ale... Pojedeme do Čech takhle? Jo. Počkej, ty jsi tam fakt vešel, jo? Ale fakt tady je hodně místa. Není možný. Ty tady vlezeš tak. Já? Jo. Tak počkej, tak jsme měli dva sedět s Ivanem zádu. Tak jo, ty jsi připoutaný. Sedni do zádu. Nech to připoutejte se, ty vole. Počkej, jak si sedni do zádu, dělej. Tak počkej. Vy si děláte stranu, já se fakt vejdu dobře, ty vole, docela. Já říkám, tady je hodně místa prostě. Ale nejede to auto, že jo? Že přestalo jet. Takhle, hele, motor je vepředu. Ale máme řidiče svýho, ty vole, normálně. Ivane, takhle budeme objíždět auta, ty řeknou, to jsou boháči. A my řekneme, naber plnou, berem plnou. Ale to jde dobře to auto, ty vole. Ok. Danke, čau. Takže my jedeme, on mi zná, on sleduje můj Facebooky. Věděl i o dětském dnu, co jsme dělali, takže bez zálohy nám to tady samozřejmě drží. A... Já, ich weiß. Čau. Na bude, vole, my tady pijeme turecký drinky a ty nic, ty vole. Kámo, ty jsi nějak úplně, jsi odpad úplně. Hrozný jiggle, on vždycky odpadne. Hele, poslouchejte. A auto mu nechává, sice to má cenu. Kluci, vrátili jsme mu klíče. Myslím, že jo. Jo, myslím, že jsou na stole, já nemám žádný. Hele, takže, auto mu nechává, auto je bez daně, tím, že mě zná a mě fakt jako sleduje už díl, tak to nechává rovnou bez daně, za tu netocenu, za to, co to vždycky chceme prostě, no. Auto stojí 5 500 euro bez daně. Já jsem v pohodě. Jo, ty nemůžeš teďko, no. On to něco sleduje, Davu, tak zatím.